spolu napravíme, co se nepovedlo. To je, vážení a milí voliči z volebního obvodu 50 Svitavy, můj volební slogan. Myslím tím nejenom na chyby minulosti, třeba v dopravě nebo ve zdravotnictví, ale i na chyby budoucí. Ze sněmovny přicházejí do Senátu návrhy zákonů, senátoři je čtou, upravují, opravují, navrhují změny. A já bych ty změny rád navrhoval s vámi. Rád bych ty zákony četl vašema očima. Vím, že v mém volebním obvodu jsou odborníci na mnohá témata. Věřím, že budu-li zvolen, spolu skutečně napravíme, co se nepovedlo.